Aby posílala nějaký zprávy někam. Já? No ty? Počkej, udělám operaci. Já jsem Ježíš. A já ho podržím, jo? Kde máš? Tady ho má, ne? Tady ho má. Jenže já tam blbě vidím. Rozvíď mu, když tak velký světlo. Už teče. A co to čeho? Hanko, pojď. No, už to je. Dobrý je to. Boj to. Oni mě opíchávají. A ze mě teče nic. Já vím, budu to bolí. Už to je propíchané. Dobrý? To zůdáme, jo? Já ztračím celý prst, rozbít celý. To je dobrý už, to už určitě nebolí. Viď? Je to dobrý, Pavliku, jo? Dobrý je to? Dobrý. Jo. Taková operace. Dobrý, Pavliku. Ale ona nic nebraje. A já si hačnu. Počkej. Tak. A co si pustíte? Po schodech jak šel normálně Maruška. Má se motala. Aby kučura jeho držela za záda.